Takže ahoj všem. Máme tady další motoričku po takzvané zimní renovaci. Takže renovace skončila v lednu tohoto roku. A motorku se nadal jezdit, tak pan si ji odvez. A až on měl čas, tak mi ji přivez, já jsem mu ji zaběhával. A vychytoval jsem nějaké dětské nemoci. No, respektive co se tam objevilo. Jo, na převodovce jsem omylem šmárnul silikonem na ozlišovací šroubek, tak olej šel přes lankotachometr, plýval, prostě, tak jsem to vlastně, ten chmel jsem dal pryč a všechno v pořádku. Další věc, co se projevila, jak jsem serizoval karburátory, tak tady mi začalo normálně vzduch jít, jsem cítil prostě jak to pufá vzduch, tak jsem to hledal, kde to je, nemohl jsem to najít. Ale v motorku se jezdilo, protože bylo pěkné počasí, teďka babička rejdě, tak jsem to vlastně dneska sundal tu hlavu a našel jsem, že je tam por, respektive špatný odlitek hliníkový, jo, v tím nejhrubším prostě hliníku, kde bylo nejvíce masa, tak tam byl normálně por a tam to foukalo. Tak se to vlastně vybrousilo, zavařilo, znovu se hlava srovnala, všechno po zavaření a všechno je teď OK, v pořádku. Motorka má najete přes 200 km už, 250, všechno v pořádku, ještě to trošku stůhá jde, no ale s tím je třeba jezdit. Pán si přál takovou verzi vlastně, jo. Je to vlastně jakby ZIS, jo. Co k tomu říct? Pán, jak to mám říct, no, je to vlastně dovezené z Polska, je to nějaký rok 58, tak nějak, jo, ale to bylo katastrofální všechno, jo, tam přední vidlice prostě, co tam bylo, to bylo prostě na žalobu, já jsem řekl pánovi, říkám, to je na žalobu, a respektive pán mi připadalo, že prostě to, co on koupil, tak prostě mu dal někdo ten nejhorší prostě věc, kterou prostě existoval, ten největší zmetek, jo. Od vlastně těch hlav prostě valců, jo, diferaků a blatníků replikových a všechno prostě katastrofa, no, nějak to prostě, já jsem říkal, to jsem tady ještě za ty roky neměl prostě, aby to prostě, i nový díl byl prostě špatný, jo, ty replikové díly, to je špatné, to prostě, to nepasuje, nic prostě, musí to převažovat, předělávat, prostě všechno, ten blatník vlastně, jo, ten je o 2 cm zúžovaný, aby se vlastně vůbec vlezl do té vidlice tady, jo. Špatný vylísek prostě, všechno špatné, rukojeť plynu, tež co tam měl, špatné, všechno špatné prostě, světlo, sedlo prostě, tohoto sedlo, to se podařilo nějak prostě napnout, s tím, že prostě tady je navařené 2 cm větší prostě trubka, ať to nějak je, jo, protože ty sedla, co se prodávají s tímhletím vzorem, jo, tak jsou o 2 cm větší a když si to koupíte vy, tak prostě, když si na to sednete, tak budete sedět na tom lešení, na tom železe. Jo, takže nevím, no, prostě, buď měl pán smůlu, nebo prostě ho někdo nějak záměrně podved, nebo co, nevím. Opravdu fakt, co on si dodal díly, prostě tak všechno špatné. Ty repliky, to je drahé a je to nekvalitní a prostě, no, na tom blatníku jsem strávil x hodin prostě, kdybych měl spočítat na pravdivé hodiny, tak prostě ten blatník se zúžoval, ten blatník se tvaroval znovu, to sloní ucho se celé táhalo 4 cm nahoru, protože bylo rovně udělané, jo, a tak dále, no. Pán si tady vlastně dodal tyhle ty pačky mosazné, tady ten mosazný motylka, jo, to tady chtěl tohleto dát, jo, jako parádu, jo, a no, relátko vlastně je, klakson taky je,
Přodovka má prostě svoje označení, všechno jak to má být. Prostě všechno. Jo. Co k tomu říci? No jezdí to, troubí to, prostě všechno v pořádku. Celou dobu prostě, co můj dvorník, řidič, co má dovolené, jezdí s těma motorkama, tak s ní jezdil vlastně, jo, a všechno v pořádku, žádné nějaké problémy nebyly prostě, jo. No. Je nějaké vlastně číslo, když to zakryju, jo, vlastně blablabla, převodovka, taky to samé, jo, rám, taky to samé, jo. Vlastně je to předělané ten zisk, protože pan to chtěl, jo. Jak jsem říkal, no, je to, vlastně tyhle ty motorky jsou asi nejvíce, jak časově, tak ani finančně náročné, nejvíce z těchto ruských motorek, protože ty repliky jsou drahé a ještě nekvalitní, jo, plus prostě moje práce, dvojita, jo, a prostě je to tak, jak to je, jo. Ty brýle taky prostě to prostě nejsou takové, jaké mají být, nejsou správně overtané, nejsou správně opracované, jo. Pan už to vlastně doma podřel tady, jo, a tady to podřel, jo, to není moje práce, tak abych nepředal takovou motorku poškozenou, jo. Jo, tu značku vlastně taky si ta pan přál, že tam chce mít takovou značku, to si dones vlastně tahle ten plech, jo. A říkám, takové ty věci vlastně jak by navíc vlastně, jo, tak to pan si tam vlastně vymyslel. Potom chtěl vlastně všecko žlutý zdinek, jo, a to jsem mu udělal vlastně, jo, a tak dále, no. Nevím, no, co k tomu říci, no. Říkám, já osobně prostě bych do takové motorky nešel, je to opravdu, stojí to o x desítek tisíc víc, než ty klasické Mky, co děláme, ten rok 50 až 54, jo. Ten blatník stojí pár korun vlastně, jo, a i výroba toho blatníku, který vyrábím prostě na ty nízké blatníky, prostě to vychází na pár korun a hlavně to pasuje, nemusím tam nic předělávat, jo. Ty relátka prostě, tohle to stojí v replice kolem 7-8 tisíc, jo, ten klakson tež kolem 3 tisíc, jo. Když vemu ten novější typy, tak tam jsou třetinové ceny, jo. Tohoto řazení taky prostě, jo, tohle taky stojí celkem dost peněz. To vlastně taky pán koupil, tam se zjistilo, že to je překopané, něco, prostě nějaký růst převařený na alazis, jo, nepasovalo to nic, všechno se tam opravovalo, znovu dělalo, jo, vložkovalo. No prostě ty repliky to je děs, jo. No. Tady mám vlastně převozní značku, jo. No a co ještě dál k tomu dodat? Jo, to vlastně, tady to je vlastně všecko bez toho vodu, jo. To má být, jo. Nalítek tež tam je na zámek, tady na pumpu, jo. No, všechny spěry pryč. Říkám, s motorkou akorát třeba jezdit prostě, jo, a jo. Na toho ZISa, aby neměly být takové problematiky, tahle ta šířka, protože ty blatníky na to nejsou vůbec stavěné, jo, tam mají být 3,50, jo. Tak vlastně Rusové potom začali dělat ty širší blatníky, tak tam dávali 3,75. Ta čtverka guma tam je opravdu natěsno, jo, je tam z každé strany 5 mm, jo. Jo, říkám, a pan si to přál, tak má to, jo. Dále, no. Říkám, zatím prostě jediný problém, ta převodovka, to byla blbost, byla vlastně moje chyba, moje blbost. A že porezní ta hlava, tak bohužel jako za to já nemůžu, já nemám amerikanové vidění. A tohoto se projevilo až prostě po nastartování a po projetí pár kilometrách. Jo. No.
ten obal Differaku vlastně víte, ten starý typ. Jo. No a jednou druhý. No. Dobré, ok, no. Další motorky se dělají, pořád něco dělá. Čekám na kolegu, co jsem mu dělal tu repliku BMW R71. Až konečně bude mít tu sajdu koupenou. Jo. Koupenou tu sajdu a to teď konečně můžu nafotit, protože ta motorka je hotová. Tam se čeká akorát na sajdu, která se vyrábí tady v Čechách. No a ano. Dobré, ok, no tak se mějte všichni a mějte se. Ahoj.